Výstava, která potěší hlavně dětské návštěvníky, je aktuálně k vidění v jízdárně ve Světcích. Jejím prostřednictvím se podívají na malé smetiště nedaleko Vizovic. Právě zde se totiž odehrává děj večerníčku Krysáci, kterému se expozice věnuje. Je to animovaný večerníček pro děti a majitel této výstavy vlastně odkoupil jednotlivé scény od produkce České televize, takže k vidění tady bude 7 scén, které se k natáčení používaly a tyto scény jsou ještě doplněné 11 panely z natáčení. V rámci expozice se samozřejmě potkáte s trojicí hlavních hrdinů, kterými jsou krysáci Hubert a Hodan a pražský laboratorní potkan Eda. Nechybějí ani další protagonisté z této pohádky. Zmíněné panely zase přibližují, jak se například vyráběly loutky, průběh animace nebo jak se natáčela hudba. Dlouho trvalo těm, kteří to vymysleli, aby to vůbec u České televize prosadili, takže nakonec, že zkušebně ano, a ono to mělo poměrně hodně dílů, takže to byl velice úspěšný večerníček. Epizod Krysáků vzniklo nakonec 26. V rámci výstavy je pro návštěvníky k dispozici i projekce pilotního dílu. Takže mohou zhlédnout krátký film a vlastně ty krysáky si mohou koupit i v plyšové podobě, protože k výstavě byly dodány některé věci na prodej, jako jsou plyšoví krysáci, DVDčka, potom knihy, pexeso, takže si myslím, že si každý může vybrat. Krysáci obývají jízdárnu už od začátku května. V Národní kulturní památce zůstanou až do 1. září. Expozice je s ohledem na další akce, které se tady konají, aktuálně přístupná v předem stanovených termínech. Takže je dobré sledovat jak tachovské listy, tak potom webové stránky jízdárny, kde ty informace jsou uvedeny. V červnu bude výstava pro veřejnost otevřená hned 9krát. Z nejbližších termínů zmiňme 1., 3., 15., 16. nebo 17. června. Lidé si mohou krysáky prohlédnout vždy od 11 do 17 hodin. Souběžně s tím probíhají také prohlídky vybraných prostor památky. Je možnost si za určité vstupné prohlédnout i část té jízdárny, nebude to s průvodcem, ale jsou zde informace, které o jízdárně získají, takže si návštěvníci, hlavně když sem chodí a je pěkné počasí, mohou jízdárnu i samostatně prohlédnout.